A vítám vás u dost možná pro vás první recenze na tento stroj, kterou jste vůbec mohli vidět, co se týče celého pole působnosti komunitních kontributorů ve hře World of Tanks Blitz. Dneska bych vás chtěl uvítat a je mi velkou ctí, že vám mohu prezentovat tento stroj. Tento stroj, který zjevem dosti připomíná VKBčko, případně nějaký to z SUček, buď to SU-100M1 nebo SU-101 v lajně na 263. Každopádně jedná se o osmičkový těžký sovětský tank IS-2H. Tento stroj bude další stroj z takzvaných granicích misí, bude to další klasická mise, na kterou jste zvyklí. Tady vidíte na obrázku, bude to rozdělen do celkem 9 fází, počínaje jedničkou, od jedničky se to bude rozdělovat do dvou, dá se říct, linií. První linie bude právě končit IS-2SH, s tím, že ze 7. úrovně se bude dát přejít a odemknout si spare party, což jsou ty blbosti na odemknutí vybavení, na odemknutí nového systému vybavení. A ta spodní linie, ta bude vést na boostry, z toho, že i z té modré sedmičky se bude dát na boostry. Předpokládám, že to budou ty, největší boostry, protože na konci takovýhleho eventu by nebyly nějaký malinký boostry. Tady je stručný popis, budete si to moc potom přečíst, už je to normální informace ve hře. I tady to píšou, že to je podobný právě VKBčku. Tak, každopádně, podívám se na statistiky tohoto stroje. Tento stroj disponuje dělem, který má například IIS-5, na kterou bude review v následujících dnech, anebo rovněž taky jako je nové dělo, nebo to dělo s velkou penetrací na IS-6. Toto dělo teda disponuje 5 ranama za minutu s maximálním možným vybavením, které tam mám, a velkým žrádlem. 221 mm na standardním APCR-ku, 270 rovných na heatu a pak 61 na H-ku, s tím, že alfa je 400-400-500. Výhody a nevýhody těchto municí je, že ty APCR-ka lítají velmi rychle, nicméně postrádají 3-stupňovou normalizaci. Normalizace je schopnost negovat úhel pancíře. Granátu APčka mají 5 stupňů, APCR-ka mají 3 stupně, nebo 2, teď si myslím, že 2. A hity a hečka vůbec. Takže pokud jdete s APčkem na pancířový plát, který je naklopený pod úhlem 5 stupňů, tak je to jako byste stříleli na kolmej plát. A to s přesně stejnou mechanikou se to pak odvozuje i u další typů granátů, právě podle jejich normalizace. Takže ty APZR-ka, výhoda jejich teda, že lítají rychle, nevýhoda, že mají tendenci dingat sklopený pancíř. Ty hity mají vysokou penetraci, s tím, že ještě ty APZR-ka ztrácejí penetraci na vzdálenost. Což si taky nejsem úplně jistý, já tady se omlouvám za nepřesnosti, ale myslím si, že APZR-ka, který jsou jako standardní munice, tak nestrácejí penetraci na vzdálenost tolik jako prémiový APCR-ka. Ale to mě když tak můžete opravit v komentářích. Hity neprochází s představným pancířem, nemají vůbec normalizaci, takže můžou dingat sklopený pancíř, neprochází teda přes představný pancíř a lítají obecně z toho pomalu, ty hečka teda to též s tím, že dávají větší damage. Toto dělo je překvapivě dost přesný při plném doměření 0,39, já si myslím, že to je velmi dobrá hodnota. A aiming time je 4,7, není to vůbec nic špatného. Toto dělo je opravdu o hodně kvalitnější, než má například IS-6. Podíváme se teďka nyní, co se týče něco málo výdrže, nebo respektive schopnosti využít pancíř tohoto stroje. Vidíme, že tento stroj má na podvozku ze předu 130 mm, s tím, že tady je hodně brutální úhel. Já bych vám to ukázal v Armored Viewer, bohužel tento stroj, nebo tímto strojem nedisponuje PC vodko, odkud vlastně beru ty modely, takže vám bude muset stačit jenom moje teorie. 30 stupňů, ne, 130 mm pod takovýmhle úhlem, což může být třeba takových 45 stupňů. Ten vrchní plát je neprobitelný, to vám můžu říct rovnou. Weak spot je samozřejmě tento spodní plát, který je i tak docela silný a i tak je tam třeba 43, nevím, jestli střílela goldy nebo ne, cinkala. Na boku pak je 100 mm, což vám právě při dozadu posazené věži umožní krásně zajskrpovat. Představte si, že tady je takhle barák
a vy budete moct koukat takhle dělat dopředu a ty boky budou krásně bouncovat. Zadek je slabý, ten má 60 mm. A jinak ten podvozek je upravený podvozek z IS 2, jak vidíme právě tady na tom zadku, to je ten klasický ISácky. Ta věž je ovšem hnedka zajímavější pohádka, ze předu 170 mm, s tím, že dá se to teda probít tady z vašeho pohledu na tento stroj do pravé strany vedle mantletu s goldama, případně pokud jste dostatečně nablízko, tak tuto kopulku a případně tady tuto část, která je overmatch, má 30 mm, to znamená, že vás tam proběje veškerý dělo, který má nad 90 mm kalibr automaticky. Ty boky a zadek té věže mají 90 mm, což je docela slabotka, to je tento stroj, profituje obzvláště z úhlování se právě za nějakým baráčkem, anebo přímo, když stojí frontálně proti nepřáteleckým tankům. Tento stroj má pak 15 HPček, což je podle mě dobrý balans. Stroj, který má už takhle dobrý pancíř, tak kdyby měl ještě nějak brutálně HPček, tak by to bylo ještě víc OP, než to teď je. Co se pohyblivosti týče, tento stroj má maximálku 42 km za hodinu. Někdo by si řekl, že když je to takhle dobře opancéřované a má to velmi dobrý dělo, že to bude aspoň takzvaně drollbacknutý něčím jiným. Bude to pohyblivost? Nebude to pohyblivost. 42 maximálka s tím, že se otáčíte 31, necelých 32 stupňů za sekundu, co se týče věže, tak je to 24,5. Tady je nevýhoda, otáčíte se fakt opravdu hodně pomalu a cent, což je co pomalý tank si mě utočil v jedné bitvě. Tento stroj váží 53 tun, což je ovšem není tak strašný, protože motor má 840 koní, s tím, že já to tady ještě boostuju oběma benzínama, takže když bychom dali ty benzíny dopryč, tak to má 749. Takže určitě doporučuji tam dát ty benzíny, které vám zlepší to otáčení a ještě nějakým způsobem tu maximálku. No a závěrem, tento stroj má velmi špatný dohled, jak vidíte, tak 175 metrů, s tím, že tam mám jak jídlo, tak i optiku na vybavení. S tímto strojem určitě doporučuji hrát přesně takhle. Budete stát k nepříteli přímo kolmo. Ideálně najdete si Haldown, to znamená schováte spodek, což je weak spot, schováte vanu a budete koukat jenom tímto brutálně sklopeným vrchním plátem. S tím, že ještě tady teda musím říct, že tento periskop, vidíte, že je rovnej, tak to je weak spot. Nicméně tady je i tak vidět ten pancířový plát, ale sem věřím, že to bude penetrovat. Takže určitě Haldown, případně, jak jsem ji říkal, Sidescrape, naučíte se to pořádně úhlovat, tady bude domeček, dělem budete koukat dopředu, jak uvidíte v replayích a potom na konci v jedné živé hře, kterou jsem s ním dostarou zahrál, nebo respektive kterou zahraju, jedna, dvě živé hry klasicky, tak se vám pokusím demonstrovat ten gameplay. Takže určitě využívejte to frontální pancíře a možnosti sidescrapovat. Navíc to dělo, ačkoliv to je rusák, tak disponuje 7-stupňovou represí děla. To dělo sklopí až přímo semka na ten ohyb a s tímto strojem se dá paradoxně velmi dobře hrát v kopcovitém terénu na rusáka, na takhle dobře pancířovanou hevinu. To znamená, že nějaký kopeček, budete využívat depresi, velmi dobrý pancíř věže, když sklopíte dělo, tady to moc sklopě nepůjde, tak vám nebudou vidět kopulky, takže na věž budete takřka, říkám takřka, nepenetrovatelní. Co se týče munice, tento stroj veze slušných 40 kousků, což je pro toto 122 mm dílo potenciálních 16 000 damage, což jako jestli se to někomu povede, tak určitě zašlete na mail, který je v popisku, nebo případně v informacích o kanálu. Rád bych tento replay měl. Každopádně, 40 kousků munice, já doporučuji toto rozložení, možná kdo nemá rád třeba goldy, tak si tam může dát klidně těch goldů jenom 10, protože ta penetrace na těch APCRkách, těch 221 nebo kolik to má, je velmi slušná. APCRka jsou trošku dražší, 1180, ty hity jsou drahý, jo? 5200 je dost za jednu. Například, když třeba ty hity, nedej bože, nebudete trefovat, případně proměňovat, tak tento stroj nebude úplně vydělávat s tím, že earning koeficient kreditů, jak uvidíte právě ze dvou replayů a pak ze dvou liveplayů na konci, tak je opravdu hodně velký a tenhle stroj bude schopný vydělat hodně kreditů. Provize, to jsem vlastně už nakousl, oba benzíny a velký žrádlo, možná bych místo malého benzínu dal protective kit, nicméně s tímto strojem jsem nehořel,
Moduly jsem nechytal a to asi hlavně proto, že jak mám nastavení vybavení, na který se podíváme posléze. No a co se týče consumable, tak klasická trojkombinace, dvoje opravy a adrenalin. Co se vybavení týče, tak tady to bude trošičku dřív to bylo takový kratší, co se týče toho vybavení, nicméně teďka to bude daleko komplexnější, jakož tento systém toho vybavení, ačkoliv jsem na něj sám nadával, tak ten koncept, kdyby odstranili ten hloupej čekací čas na odemknutí těch jednotlivých partů, tak by to bylo super, protože takhle si můžete ten tank vytunit fakt brutálně. Tak určitě nabiják, který vám o 7% zrychlí reload time, což se vyplatí, budete mít prostě o třetinu rány za minutu víc. Potom vylepšenou kabinu, která mi zlepší crew protection, kdyby mě probíjeli do té, případně kdyby mě probíjeli ze předku do toho periskopu, případně do té kopulky, tak by mi mohli buď dát řidiče anebo velitele. Tím toto omezím a s tím, že ten stroj je těžký a docela pohyblivý, tak kdybych ramoval, tak ať mi to tolik neubere. Optika, to z jednoduchého důvodu, protože maskovačku si na to dávat fakt nebudu. Tady jsem zvolil ten Enhanced Gunlink Drive, to protože to zaměřuje docela dlouho a tato část vybavení docela dost pomůže. Tu supercharge asi by bylo pěkný ještě zlepšit rychlost už takhle rychlých APCRek, ale podle mě to dělo spíše trpí na dobu doměření. Tadyhle, tohleto je u Heavin asi nejožehavější část, jestli tomu buď zlepšit pancíř o 5%, anebo o 5% zlepšit HPčka. Rozhodl jsem se zlepšit ten pancíř, protože ten pancíř je už takhle dobrý a když už zlepší, nebo takhle, je to tam, ten bonus je procentuální, takže když toto vybavení dáte na stroj, který už má dost velkou nominální hodnotu pancíře, tak je efektivní použití tohoto ekvipu mnohem účinnější, než když toto vybavení dáte třeba na Leoparda, který má zepředu 50 mm. 50 mm a 5% z toho, 5%, ježiš, já a matika, to je rakovina, ale dva, ne? Myslím si, že dva. Je to možný? Nevím, to je jedno. Tak prostě čím opancéřovanější tank, tím více procentuálně přidává toto vylepšený pancíř. No a HPčka, zlepšit HPčka je taky dobrá věc, nicméně taky opět to je procentuální, tím pádem tento stroj má v základu 1500, to znamená, že 5% z 1500 je 75, takže to nezlepší například tolik jako u T-34, která má 1600, takže za mě tento pancíř. Co se týče tohoto, tak tady určitě doporučuju tu vylepšenou kontrolu, protože vám to zlepší rychlost otáčení. Otáčení u tohoto stroje je dost bídné s tím, že asi by bylo možná i lepší tam dát tu engine acceleration, která vám zlepší právě výkon motoru a s tím spojenou i dobu otáčení. Nicméně toto se otáčí tak pomalu, že si myslím, že tohleto, že ta vylepšená kontrola tam je lepší. Vertikální stabilizátor 15% k přesnosti při pohybu a otáčení věží je podle mě lepší než díl s drážkama, který vám sníží disperzi na 100 metrech, protože častokrát střílíte na více než 100 metrů. A je super, že budete mít přesnější dělo, ale k čemu vám to je, když ten kruh bude dost strašně dlouho velký, takže za mě tohleto. Tady dole o tom se nebudeme bavit, vždycky dávejte tohleto, protože mít možnost, abyste si instantně opravili pásy, to znamená bez toho, aniž byste museli nějaký pár sekund čekat, případně použít opravy, je definitivně lepší než toolbox, který vám o čtvrtinu zlepší dobu všech oprav, takže určitě vylepšené pásy. No a tady jsem si dal high-end consumables, proto aby moje consumably, co se týče power boostu a adrenalinu, trvaly o 15% déle, v praxi to je nějakých pár sekund, 2-3 sekundy. Tohleto, že se vám budou rychleji obnovovat konzumably, podle mě není tak efektivní jako toto. Ještě se teda podíváme na kamufláže, tento stroj už má takhle v základu tuhletu tmavou šeť, co má například i IS-7 s jeho unikátní kamufláží, když se podíváme na ty barvičky, tak je to takřka ta sama. No samozřejmě kamufláž tam jde namontovat. Takhle to nějak vypadá.
kamufláži teda. Tady ta kamufláž s těma psíma tlapkama je tak strašně cringe, až to radši nebudu komentovat. Ale tahle klanová kamufláž třeba na tom stroji bude fakt krásná, si myslím já teda. No, tak se vrhneme teda na ty dva replaye, který jsem zahrál v offscreenu, a na konci si dáme dvě live bitvy. První bitva s tímto osmičkovým prémiovým strojem se odehrávala na mapě Middleburg, s tím, že teda jsem na spodním spawnu a rozhodl jsem se teda do města, protože tento stroj je právě taková ta spíš městská potvora, co se někam nalepí za nějaký roh a bude toho využívat. Viděl jste, že ten stroj ty 40 dosáhl úplně v pohodě a tady mi všel hnedka trochu snapshot heatem do věže KV4. Opravdu, teďka mi teda probě ta IE6 dáme bohužel nabíječe, jsem se špatně nauhloval. Ale to, mě se to taky ještě musí dostat do ruky. Hlavně se prosím vás nelekejte, že tady v těch bitvách jsem měl tak strašně heatů, bude to i v případ, protože mi jenom jednoho replay s IS5, s kterou se mi zatím nedaří, a aby byla ta recenze co nejrychleji, tak tam dáme jenom jednu průměrnou hru a pak dvě hry na konci, ale prostě já mám na kontributorském účtu 50 milionů kreditů a je mi opravdu úplně jedno, jestli vydělávám nebo prodělávám. Tak, tady hnedka pomůžu našemu týmu s tím, že střelím tu 25-2, která mě předtím penetrovala. No a KV4 s topovou 107 mm zbraň, která má nějaký 230 na APčku, 290 na goldu, tak nemá problém mě penetrovat, protože přece jen ta vana je slabá. A tady jsem čekal, zdali vyjede ta KV4, abych si do ní hned mohl dát ránu. No a tady mě ta naše KV4 celkově celý ten náš tým bombarduje otázkama ohledně tohoto stroje, protože tento stroj předpokládám, že ještě nikdy předtím neviděli. A opravdu jsem rád, že jsem se stal kontributorem právě před tímto eventem, který já si myslím, že tato recenze by mohla mému kanálu docela pomoct, protože by mohla být celku sledovaná, protože si jak opakuji, že doufám, že to bude jedna z prvních. Každopádně dal jsem ránu do té KV4 a vidíte, že se tady 40 upaluju pro tu naši IS6, která tady na mě najede, já jí dám track a ona mě cinkne. Střílel teďka APCRka, takže vidíte, že ta IS6 má teď vlastně stejný dílo, jako mám já. A takže 221 mm penetrace mě ocinkal, což si myslím, že je slušný. Ten tank je za B i docela dost hezký a opravdu si myslím, že to je OP a že to je nejlepší prémiová osmičková hvina ruská, protože KV5, s tou se to vůbec nedá srovnávat, ruská a čínská, protože řekněme, že Glacial je to samý. Glacial je určitě horší, IS5 je podle mě taky horší, ačkoliv v kontributorském klanu tak tam vznikly spekulace o tom, že IS5 je strašně OP, já si to nemyslím, protože i tenhle tank je protipohyblivější. A IS6, tu já osobně nemám rád a Defender není tak dobrý určitě. Tady jsem najel na tu 69 a mrcal jsem se, aby mě jednou ranou ocinkal, aby mě tím pádem neměl na zásobník. Takže teď mám v zásobníku poslední, kterou si do mě klidně může vystřelit. Nicméně já teďka mít štěstí a Amorekem ho dokončím za nějaký 620 HPček a tohle je v podstatě konec, protože už se pro toho Indiana nedostanu. To je zrychlíme čtyřikrát, ať tu nečekáme milion let, jak si budu drandit tady do kopečka. Je mi strašně sympatická ta věž vzadu, já mám upřímně rád tanky, co mají věž vzadu, věž například EVBčko nebo hvězda. A tento stroj mi fakt vyhovuje. První třída, high caliber, krásných 130 000, prémiovým účtem za 3600 damage, 80 čistýho. Teďka tady ještě bude teda screen efektivity. A jako poslední screen, když je to review na prémiový tank, tak vám tam budu dávat i screen s výdělkem. Vidíte, 85 000 čistýho, 130 hrubýho, já si myslím, že je velmi pěkný. Druhá bitva bude už ne tak dobrá bitva, co se týče číslíček, ale minimálně aspoň jako gameplayová ukázka tohoto stroje na Himmelsdorfu. První bitva byla solo, druhá bitva byla už teda včetně s Kubou, tady se hraje svoji kancíři 6. A což je jeho nejhranější tank. No a já si tady najíždím. Najíždím se sem do této Haldown pozice. Bohužel, myslím si, že teďka... Jo, teďka nic. Ten King Clear si tam dal krásně pro ránu do mě. Je ten tank neskutečně fokusovaný. Jak pak uvidíte v live playích, který teda vždycky hraju až po tom, co nakomentuju tyhle replaye.
respektive předtím, tak já tam budu od Lightweighta neskutečně jolnutej a strašně umřu na to. Každopádně nebudem předbíhat. Tady se teda s Kubou trochu mrcasíme, dvě takovýhle jako v celku velký heviny na takhle malém prostoru. Já co jsem měl udělat, tak že jsem se měl před v podstatě tam, kde teďka to enemácký jesko. Teď jsem se tady kochal tou depresí. No a mezi tím enemácký jesko si do mě střílel a cinká mě, takže není problém. Já jsem tady zkoušel ráno na tu 43 a pak mi došlo, že teda musím pušnout. A bohužel jsem za to jedno ráno schytal, ale dal jsem si jednoho hita do toho ISka. Teďka se vlastně dostávám do takové agresivní pozice, kde napadnu vlastně nepřítele do boku a budu si tady moc dovolit tu IS-6 střílet do boku. Hezky se tu nauhluju, kdyby na mě začal koukat, tak ať ukazuju co nejméně ze svého stroje. Teď jenom čekám, až ta IS-6 couvne dostatečně, abych ji mohl trefit. Ta 43 mě teda teďka sice najíždí na bok, cinká mě, ale vidíte, že moje rychlost otáčení tak stačí. Kdyby se tenhle stroj otáčel rychleji, tak je určitě OP a bude mít ten hodně málo nevýhod. Tu pohyblivost bych bral asi jako jeho největší nevýhodu, protože ačkoliv i je to ruský dílo, tak má depresi a má v celku pěkný gun handling. Každopádně 44 tady doplatila. No a nyní tady na mě najíždí ta IS-6. Já si zapínám adrenalin, který má právě 18 sekund díky novému vybavení. No a IS-6 si zabijím. No a teďka Centurion tady nahoře. Centurion zajel, nicméně tuším, že vyjede ještě jednou, já mu dám ránu, on ještě stokovej, takže mě někam probil, prostě jo, do boku, já jsem byl vlastně úplně bokem, tak to je jasný, že mě teda penetruje. No a teďka se mi tady ho ještě podaří vyžrat, protože jsem měl zaplet ten adrenalin, takže jsem měl rychlejší reload než právě Kuba. No a zbývá léve teďka proti dvou tankům, teďka dostal nějaký rány a já jsem doufal, že si ještě stihnu sfarmit aspoň jednu ránu. Tak se 40 za hodinu rozjíždím právě pro toho léva a pokusím se do něj ukořistit ještě alespoň jednu ránu. Což, jelikož je to ruský dělo, tak se mi prostě podaří na tenhle pixel shot. Takže druhá bitva na Himlu, docela pěkná gameplay minimálně, 2600 damage, druhá třída 100 000 za 2600 damage, což je lehonce nadprůměrná bitva. Já si myslím, že tenhle stroj bude na vydělávání kreditů fakt jako brutální beast. A tady koukám, omlouvám se, tady nemám screen kreditů, tak to jsem zase něco řekl. Každopádně, jdeme na ty live. No, tak. Viděli jste dva replaye, ta první bitva byla docela pěkná, to byla první hra, kterou jsem s tím stroem hrál. Mimochodem, mohli bych vám ukázat statistiky. Mám s tím dvě hry, což byly ty dva replaye. A 3100 damage. Já si myslím, že tak 2,5 na tomto stroji půjde udržet s tím, že ten stroj je opravdu docela OP. Si myslím, že je fakt OP. Minimálně určitě bez pochyby lepší než Glacial, bez pochyby lepší než IS-5, podle mě i lepší než IS-6. Ale jdeme do bitvy. Jsem zvědavý, do jakého matchmakingu nám to hodí, nás to hodí. Určitě budu zdraven od nějakých lidí, jakože co to je za tank a takhle. Tak tento stroj doufám, že to nebude jako u těch husích příběhů, kdy ani když jste dělali všechny mise, tak jste to nemohli tu misi prostě udělat bez dotace goldu. Takže já doufám, že tato mise bude udělaná lépe. Začíná teda již 8. toto video vyjde 5.4., což je ve čtvrtek, takže tak v neděli 8. dubna začíná mise na tento stroj. A já osobně, kdyby tento stroj byl a potřeba ho dogoldit, takzvaně, bych ho nestihl vyjezdit, tak bych si ten stroj určitě dokoupil, protože je velmi, velmi brutální. No tak, teďka ten tým vypadal, že jede dolů, tak jsem si vydal tak nějak na mid, protože nahoru sám nepojedu, nicméně teďka ten tým začal konečně následovat, takže já se vyhoupnu sem nahoru. Vidíte, že když si to docela drandí, tady vám ukážu tu depresi. Prostě může to být nějakých těch 6 stupňů. Myslím, že úplně v pohodě. No, byl to tady problém, že ten mě docela ocitl v netbalkách. Teď jsem ho ještě přiknul do boku, což je paráda. To byla určitě špatná play ode mě tohleto. Teď máš ten def, musím ještě jednu. Kterou by mohli dát někdo do někoho jiného. Jak Defender má, tak si a vidíte, že ten Defender mě zatím vyklepal sám. A teď, když si zapnu adrenalin, tak to
mohli jste si všimnout, že ten obrana vydrží o pár sekund déle. Což sice takhle dobře musí vypadat jako velký bonus. Nicméně u nějaké rychlé palky má to možná třeba jednu ránu navíc, což je určitě zkušený. S tím ostrovem zajíte určitě nebude úplně nejlepší. A teďka bohužel jsem dostal hrozný fokus. Ten lightweight si teďka do prostě měl dobrý pocit z toho, že mě zabil. No, nevadí. Docela špatná bitva, to se stydím. Tak například tohle berte jako ukázku toho, jak se ten stroj hrát nemá, samozřejmě. Nehraju pořád precizně, takže toto byla bohužel jedna z těch bitev, které jsem docela prodal. Si říká. No, tak to určitě vyhraje. Vyhraje sice i ten tu hodinu, ale podle kdyby vyhrál, tak je to půl a budu to. Tak. No. Tak, no. Ten průměr mi asi trošku tropne, nebudem se nic nalhávat. 500 damage to určuje takhle ten stroj nehrát. A na výdělky se můžeme kouknout 42 000 za jednu ránu v podstatě. Jednu kus ránu, s tím, že jsem šel teda jakože do mínusu, ale už to. Druhá bitva, doufám, že bude lepší, já za to první se teda opravdu stydím. Tady je... Tam byl kámen úrazu, že jsem tam nemohl správně využít. Nebo mohl, ale já jsem se přitomil špatně. Tady, jestli ten tým animácky bude dělat to, co předpokládám, nebo že heaviny pojedu sem, tak to tam budu moc hrát krásně na sidescreen. Tak já... Musím jít tak na všech strojích hodím kamufláž, ale tenhle stroj se mi tak strašně líbí bez kamufláže. Že ho budu hrát bez kamufláže a jenom na svém muštu s tím pak dám tu modrou planovou kamufláž, protože je prostě úžasný. Tady si můžeme všimnout nápadné podobnosti s tím slučkem, který jsem zmínil na začátku. Tak 12 sekundový reload, no jako není to nic super těch Petra. 2000 dpm točí, že jo, protože Petra 400, ale není to nic extra, ale ani žádná tragédie. Je to už to nejlepší, u té 3-4. Ale teď jsem skutečně ukázal bok. Já sám tenhle stroj ještě neumím pořádně hrát. Mám přece slabý ty boky a je třeba prostě se mnou dobře umlovat. Teď jsem třeba Buffalo. Buffalo, to je docela. Každopádně já se asi vedu pro toho Kenix Tigra tam. Takže tenhle stroj je dost dlouhý, takže se určitě potřebuji naučit operovat s tím, že je dlouhý a musí výždít spoze nějakých rohů. Vás tu někdy může stát nějaký HPčka, když se to uvědomíte, že jste dlouhý tam. No, Kenskrý je teď hodat na ránu. Nemusím uploadit, to je opravdu strašná výhoda. Já s toho goldím, protože jsem jako kontaktorský účtu a kredity mě to nějak netrápí, když mi dojdou, tak se prostě napíšu a je přidají. Ale... Což. Tak, ten tým hraje docela dobře. V podstatě já jsem zase nic neudělal, už je to win. Jsme daří v pomoci. Tam do 34. Vidíte, že ten stroj se fakt pomalu otáčí, ale docela rychle akceleruje. A na těch 30 se dostane v pár sekund. I ty 40 jsem to zvládne celou snadu. No, ale teďka bylo krásně vědět, že ten adrenalin trvá 18 sekund. Vlastně ten se načte na 17, ale ta 17, než se vlastně klikneme na tu 16, tak to ještě nějakou dobu trvá, takže... 18 sekundový adrenalin. Například hvězda dokáže plně nabít. Něco fakt rychlopadného E25 dokáže nabít 6x. S tím, že má to teda vlastně dopředat jednu ránu navíc. A tady byla chyba, protože auto je, přišel jsem o jednu ránu a jeden kill, protože to slučko. Tak tohle už byla lepší bitva, ovšem taky žádná hitparáda, 2000 damage, 83 000 plusu. Tady co se týče kreditů, myslím si, že ty výdělky by vás mohly celku zajímat. Tak, že tak. Tak jo, takže to by byla IS2 SH. Tak jo, já doufám, že se vám tato recenze líbila. Pokud ano, můžete určitě tomuto videu zanechat like.
Uprostřed nyní obrazovky máte tlačítko odebírat, aby vám neunikla další videa z mé tvorby a kolem máte odkazy na další tři videa, na která se můžete podívat. Jelikož toto bude pravděpodobně jedno z prvních videí o tomto stroji na YouTube, tak určitě mě velmi potěšíte, když toto video sdílíte v českých facebookových World of Tanks Blitz skupinách, aby ho vidělo co nejvíce lidí a dostalo se co nejvíce lidem informací o tomto stroji. Jo, já vám ještě jednou moc krát děkuji za sledování a budu se nás těšit někdy u nějakého dalšího videa, konkrétně to teda bude review na IS-5 a Panzer 4S Star Chaser, který právě zamířil do prémiového obchodu a na mém hlavním účtu to je můj 50. prémiový tank. Já jsem Xero a ahoj.